A teď bych velice ráda pozvala tady sem na pódium pana magistra Leoše Strouhala, ředitele první stavební Chrudim, dodavatele stavby rekonstrukce klášterních zahrad a zlaté stezky. Vážení občané, dámy a pánové, scházíme se u velice milé příležitosti a to je otevření klášterních zahrad a zlaté stezky. Je obrovskou ctí pro naši firmu, že jsme ve městě, kde působíme již od roku 1992, se mohli ujmout tak významné akce a pokud nevezmeme potaz jenom vlastní klášterní zahrady, ale podíváme se za nás na bývalý kostel svatého Josefa, nyní působící jako budoucí muzeum barokních soch, tak to byla velice významná a prestižní zakázka pro naši firmu. Věřím, že občané Chrudimi a samozřejmě občané, kteří do města přijíždí jako turisté, ocení tuto unikátní stavbu a my věříme, že ji nejen chrudimská veřejnost bude hodnotit velice kladně. A dovolte mi, abych i při této příležitosti využil a poděkoval všem pracovníkům města, počínaje panem starostou bývalým, panem starostou Čechovským, následně panu starostu Řezničkovi, panu inženýru Pecinovi za odbor investic, samozřejmě i technickému dozoru a akademickému architektu Brichtovi, který je hlavním autorem tohoto projektu. Takže já teď asi bez ohledu na kolegyni pozvu pana starostu Řezníčka, abych mu symbolicky předal klíč od klášterních zahrad. Vážení a milí spoluobčané, dovolte mi, abych také já vás pozdravil a pozdravil také bývalého starostu, pana Jana Čechlovského, poslance parlamentu České republiky a pana doktora Chvojku, poslance parlamentu České republiky. A vyjádřil skutečně upřímné poděkování jak firmě, která to neměla tady na stavbě klášterní zahrady vůbec jednoduché, protože i v průběhu stavby jsme několikrát museli změnit možná představu pana architekta ku prospěchu právě klášterních zahrad, tak aby mohli sloužit tomu účelu, ke kterému chceme, aby sloužili. Nejenom k rekreaci, k odpočinku, ale k výrazné možnosti využít tohoto prostoru ve spojitosti právě s rekonstruovaným kostelem svatého Josefa, který se přemění v Muzeum barokních soch určitě v unikátní záležitost, kterou ne každé město má k dispozici. Já věřím, že i dokážete uznat fakt, že zatím květná louka, která je výrazně závislá na počasí a na možnosti, jak si se zrenovovat, protože vlastně ještě někdy v září loňského roku tady řádili právě stavebníci z první stavební, myslím řádili v dobrém slova smyslu, a věřím tomu, že skutečně tento prostor si užijeme při nejrůznějších kulturních aktivitách, že tento prostor si užijí děti s rodiči, ať už na těchto sportovních zařízeních, které jsou za vámi nebo dole ve Štěpnici. A věřme, že i to dnešní počasí, které zatím nevypadá tak, jak by mělo vypadat, tak že jednou dá šanci, abyste skutečně viděli celé zahrady v plném květu. Takže na závěr děkuji první stavební, která skutečně odvedla slušné dílo. Děkuji stavebnímu dozoru, který zabezpečovala firma Beran a Dušánek. Děkuji svým kolegům z odboru investic, který vede pan inženýr Pecina, za to, že fakt tady strávili spoustu času a stálo to dost i nervů. Takže ať se nám tady daří. Tak si vám tady. Nestříháme pásku, ale taháme pásku. Budu určitě
určitě, je to moc hezký, pro ty maminy to je ideální. Čistý vzduch, doufám, že tady bude čisto, žádný exkrementy od pejsků, to je teda katastrofa v té chrudimi. Je to tady fajn pro lejzačky, pro dětičky a děcko nikde neuteče, tak je to fajn. No, samozřejmě jsem byl profesionálně zvědavý, jak to dopadlo, i když jsem se byl podívat už v průběhu doby, kdy se to tady dávalo dohromady. Jak jsme tady hovořili s kamarády, tak nás hlavně překvapuje, že v den, kdy to je slavnostně otvíráno, tak se sem málo kdo trefí, protože nikde není ani šipčička, nikde není žádný nápis. Určitě se mi tady líbí, myslím si, že je potřeba, aby se trochu ještě víc zazelenalo, nicméně je škoda, že nám do toho prší hned na začátek. No tak stavba je krásná, jsem rád, že jsem byl pozván a že jsem se to mohl prohlídnout, ač počasí je dneska docela takové studené, tak na tom nezáleží, myslím, že ta stavba bude krásná za každého počasí, těším se, až si to budu moc prohlídnout, že bude trošičku teplejc a těším se, až bude v září otevřený Muzeum barokních soch. Já si myslím, že problémy jsou na každé stavbě, obzvlášť na stavbě charakteru, s kterým se setkáme velice výjimečně. Nicméně si myslím, že naši technici ve spolupráci s techniky města a stavebním dozorem se tohoto úkolu zhostili na výbornou. Rovněž tak musím připomenout účast akademického architekta Brichty. Takže v podstatě ta spolupráce mezi všemi subjekty byla, myslím si, velice dobrá a nakonec veřejnost města Chrudimi dnes uvidí, jak se dílo povedlo, i když v této první fázi pouze část zahrad. Nakonec zahrady stály okolo 20 milionů. Tady byly provedeny jak stavební práce, tak sadový. A myslím, že můžu říct, že první stavební Chrudim se zhostila svého úkolu dobře.